Nacházíme se v klášterním kostele svatého Augustina ve Vrchlabí. Máme zde v kostele celkem tři nástroje, jeden na hlavním kůru a ještě dva dole. Zdejší nástroj postavil v roce 1898 Franz Rieger z Krnova pod krásným opusovým číslem 666. Bylo to v období takového rozkvětu firmy, kdy Rieger postavil desítky varhan za rok a nechal si i patentovat některé své nápady. Tak například zde použil takzvané kombinační rejstříky, to znamená, že z jedné píšťalové řady vytvořil vždy dvě o oktávu výš, například z flétny 8, 16 jako flétna major, principál 8, oktáva 4, a tak dále ze subbasu, oktav bas, z violonu, cello. Takže prakticky jsou tady samé dvojičky, pouze tři rejstříky zůstaly samostatné, a sice salicional, mixtura a aiolina. Je tady také takový prototyp rejstříkového crescenda. Je to na způsob takové vačkové hřídele, která postupně zvedá jednotlivé rejstříkové sklopky a přidává. Nástroj je velice barevný, ačkoliv má prakticky pouze 10 píšťalových řad, tak je bohatý zejména na smykavé rejstříky. Můžeme předvíst například nejslabší aiolínu. Geigen principál. Salicional na hlavním. A jeho dvojče, dolče. Pěkná řízná gamba. A neméně výrazný violon. A cello. Nástroj nebyl v minulosti mnohokrát opravován, proběhly zde pouze dílčí údržbářské práce. Jednu z nich provedla firma Organa v roce 1994 a v letošním roce proběhla taková generální oprava, vyčištění a ošetření proti červotoči, a tuto opravu provedla firma Jiřího Červenky. Nástroj je ve výborném stavu a zdobí ho také perfektně fungující traktura, kterou Rieger mistrně zpracoval. Traktura je velice lehká, dokonce i se spojkou manuálovou, která má zvláštní spojení, že se nadzvedne spodní klaviatura, tak dva manuály se dají lehonce ovládat. Je to radost na tento nástroj hrát.